Takže toto... Máme faninky. Kde? Tady už prošla. Ty máš faninku. Tak já to uvedu teda. My vás vítáme, já tady Eva Pavlíková, ty řekneš to a já řeknu, že máme pro ně předprázdninový díl, protože už se schyluje, už začínají prázdniny. O Brexitu nebudeme mluvit. Počkej, já se musím otevřít tohle. Dobrý. Ahoj. Ahoj. Tady Eva Pavlíková z Nutrik.cz A Michal Turna z Grasa.cz. A vítáme vás u nového dílu Paleotolku. Dneska jsme si vybrali takový předprázdninový téma, protože už se schyluje k prázdninám, už je asi týden, děti už se neučí. Jsme si vybrali takový i stylový tady prostředí, možná slyšíte ten potůček. Možná slyšíte až moc. Řvoucí děti. Tady na hřišti nikdo už se neučí. A připravili jsme se dneska pro vás takový tipy na prázdniny, abyste věděli, jak se z toho nezbláznit, když jedete na dovolenou a nemáte zrovna možnost být 100% paleo, a abyste se tak nestresovali, a ukážeme i nějaké konkrétní věci, jak vám tu dovolenou ulehčit, i co se týká po stránce jídla. Je to tak? Začneme s tím jídlem. Začneme s tím jídlem? Určitě. Tak, pro co ty seš, nebo co ty si myslíš, že třeba na nějaký dovolený, nebo samozřejmě to cestování má mnoho podob, ale když budeme brát takovou tu jako klasickou dovolenou, kterou asi absolvuje nejvíc lidí jako obecně, tak jaký třeba potraviny ty si myslíš, že by každý člověk měl u sebe mít, nebo v kufru mít, nebo v batohu mít, nebo kdekoliv? Za mě určitě, když někam vyrážím, a ať je to na jeden den nebo i nějaká svačina, tak jsme se určitě bavili o tom, že pokud jedete speciálně low carb na paleu, tak určitě mít u sebe lžičku kokosáku, takže určitě nějakou skleničku nějakého tuku. Buď, když ne kokosáku, tak alternativně nějakého ořechového másla, ale tam bychom byli opatrní, protože to ořechové máslo se dost jako může vymknout, kontrola. Takže spíš jakoby ten olej, on je fajn, i když si ho dáte třeba ráno, jednu lžičku nebo 2 lžičky hned po ránu, my jsme o tom mluvili v nějakých dílech. Potom, když si ho dáte třeba i přes den nebo na dojedení, protože speciálně, když jste třeba na dovolený, tak ty jídla jsou hodně high carb. Takže to jako doplnit nějakým olejem, pokud samozřejmě nemáte možnost se zeptat, že vám třeba dolejí olej do salátu nebo něco takového. Takže určitě za mě kokosák do batěhu patří. Patří, za mě určitě teda taky, ale ještě jednu věc, kterou si nezmínila a kterou jsme naopak probírali už dřív, je určitě bulletproof coffee neboli neprůstřelná káva, takže tam zrovna třeba při tom cestování mě to dává obrovský smysl, že opravdu, když už si děláš to kafe nebo někdo ti někde udělá kafe, tak si tam fakt můžeš vmixovat tu 1-2 lžičky a je to trošičku, pro spoustu lidí je to přijatelnější, než když si to dáváš jen tak na lžičku. Jo, určitě. To je jenom takový doplnění za mě. Pak když se ještě zmiňovala ty ořechové másla, tak opravdu tam ten limit je to dno, prostě to je pro mnohý z nás, včetně mě, je to ten limit prostě, že jakmile začnou ty ořechy nebo to ořechové máslo jako takový jíst, tak prostě spousta lidí nemá jakoby tu záklopku, nedokáže s tím přestat a když se takhle o tom bavím s lidma, tak je jich strašná spousta, takže na to pozor, ořechový másla super, ale člověk musí vědět, kdy přestat, takže možná rozdělit třeba do nějakých menších skleníček. A co se týká ořechů jako takových, ty mají vlastně podobnou vlastnost, že spousta lidí neví, kde je přestat jíst, protože dost často se ty ořechy třeba můžou kombinovat jako se solí nebo s nějakou další chutí, která prostě nás vyvolává takový to, jako že fakt nedokážeme přestat. A ořechy klasika asi jako mandle, může to být kešu, můžou to být různý paraořechy. Můžeme ukázat, máme tady na ukázku. Můžeme ukázat i takovouhle něco pro inspiraci, i takovouhle třeba směs. Mám tady ještě jedna z nich se jmenuje třeba Downhill Rider a mají takový jakože husťácký názvy, Marathon Man. A jsou to takový směsi, které vlastně obsahují nějaký dýňový, slunečnicový semínka, tady něco, je to napsaný mango, sušený brusinky, dýně a tak, takže tohle to je třeba vhodný na nějaký, myslím si, túry, když vlastně třeba člověk je celý den pryč a vlastně
mísí se tam jak ten tuk, tak právě i to sušený ovoce, takže i cukr dodá to nějakou energii, dokáže vás to trošičku nakopnout. A můžete si tu směs udělat samozřejmě sami doma? Jo, určitě. Když si koupíte několik jako balíčků, když přijdete do nějakého, jakýhokoliv v podstatě obchodu nebo do nějaký zdravý výživy, tak si koupíte 4-5 balíčků různých ořechů nebo různých semínek, různého sušeného ovoce, a pokud je to v nějaký dobrý kvalitě, uděláte si z toho malej takovýhle balíček, tak tady to si myslím, že vás může jako na celý den klidně, můžete s tím v pohodě vystačit. Zase třeba když jste na túře právě, tak není úplně žádoucí, abyste byli nějak extra plný, což tady s tím se vám jako nestane. A pak jsme tam měli vlastně další tip. My jsme se bavili o tom, že je vhodná ta dovolená využít pro půst. Si bys to nějak trošku zmínil, protože to mi docela přijde zajímavý tip, že většinou lidi přemýšlejí o tom, jak jíst na dovolený, ale nepřemýšlejí o tom zkusit to otočit. Jo. Tip, bavíme se o tom docela často, nebo mluví se o tom hodně, o těch půstech a tak. A já si myslím, že ta dovolená zase záleží na povaze té dovolený. Někdo prostě fakt vyjede týden vypnout a neřeší vůbec nic, ale pak jsou lidi, kteří si tu dovolenou chtějí víc jakoby užít a chtějí z ní mít takový lepší pocit, takže třeba se snaží i sportovat a tak, ale ty půsty jsou super v tom, že člověk, když někam jako přijede a vidí, že tam třeba ta strava není úplně adekvátní nebo není úplně optimální ta nabídka toho jídla, tak prostě třeba udělat to tak, že jíte jenom jednou denně, snažíte se jíst jenom fakt to nejlepší, co tam nabízejí, a nemusíte... All inclusive večeře, nacpeš se, viď? Ale tam třeba all inclusive, když si vezmeš jako některé ty populární destinace, já nevím, ať je to Egypt, nebo prostě tam, kam se jezdí hodně, tak oni se tam hodně přizpůsobují té evropské kuchyni. Takže ty tam vlastně přijdeš a máš nějakou kopu různých salátů, máš tam... all inclusive, já myslím, jako, že když máš takový ty, co jsem řekla špatně ráno, když máš snídaní a pak večeři. Jo, jako, že můžeš jako, no přesně tak, polopenzi, tak můžeš jako zvolit, většinou ty večeře bývají fakt takový jako bohatý. Takže se můžeš jako rozhodnout, že budeš prostě jednou denně. Je to pravda, že tam i ta snídaně, třeba při té polopenzi, když máš snídaní večeři, tak vlastně dost často se to řeší tak vlastně, že máš zaplacenou nebo v rámci toho ubytování tady ty dvě jídla, a vlastně lidi pak chodí ještě na oběd jako někam mimo a jakoby utrácejí za to za prvý peníze, což je asi v podstatě ve finále jedno, ale je to takový to, že vlastně se zuby nechty držíme toho formátu jako aspoň těch 3 velkých jídel denně, což tady třeba ta polopenze je úplně super v tom, dáš si velkou snídaní, dáš si velkou večeři, nebo třeba jenom ten svůj kokosák, dolej se volem, že jo? U mě to fakt tak funguje, já si vždycky jakoby dovolej sebou a vždycky to fakt jakoby doleju, protože třeba ty kontinentální snídaně nejsou jako bohatý na tuky. Jo, nejsou úplně. Takže si vyberu vajíčka, pak to jako doleju olejem. Jo, takže tady v tom pro ty půsty je hodně velký prostor, můžete zkoušet podle toho, kde jste, jaký tam máte možnosti a tak, ale přesně jako během té dovolený, když to vezmu obecně, tak lidi moc z toho nenachodějí, lidi moc z toho jako nenacestujou a tak, většina zase jako z lidí zůstane na té pláži a tam je vlastně skoro třeba celý ten týden, takže ta aktivita tam není ani moc vysoká většinou, takže tam i doporučuji prostě, když už nemáte žádný výdej, takže byste nemuseli mít nějaký jakoby extrémní ani příjem, a jo, takže když někdo jede na dovolenou, tak to dopadne většinou, takže vlastně celý týden jenom leží a celý týden se extrémně přejídá, což je jakoby dost nevhodná kombinace, takže i o tom takhle jakoby přemýšlet, abyste pak přijeli z té dovolený a mohli si říct, že to bylo fajn, že jste si to užili, a nejenom, že přijedete a rozbrečíte se, že jste vlastně celý týden jenom něco jedli, nehejbali se, a ještě jako, abyste to potrhli, tak si vezmete ten kýbl té zmrzky a u toho nějakého seriálu to jako dojíte a řeknete si, tak od pondělí začnu. Takže možná i ta dovolená může být taková, že člověk fakt přijede z té dovolený a říká si, jako, že pro sebe něco udělal. Tak, další, co máme, je tady vlastně hodně zmíněný, diskutovaný protein a případně nějaký směsi na jídlo, třeba anapur anebo mana. Za mě, když mám říct, tak ty proteiny, za mě určitě jo, ale jenom ten přírodní. Takže jako by jsem dlouhodobý propagátor konopného proteinu, protože vlastně konopný protein vychází jakoby z přírodní suroviny, není tam žádný další přídavek a nejsou to jako žádný mixy, jo. Takže já když jakoby protein, tak určitě konopný protein za mě. On je jakoby tím, že já se snažím nějaký jakoby low carb, ještě takový jako bez masa, tak pro mě ten konopný protein jako nejlepší volba, než spát nějakým jako syrovátkem nebo nějakým jako masovým. Za mě ono je to hrozně jakoby těžký přesně jako ověřit si nebo najít tu kvalitu na tom trhu, protože když se třeba podíváš tím, že jsme oba v té paleo skupině, nebo spousta i diváků je v té paleo skupině na Facebooku, tak vlastně tam se
neustále opakují o těch proteinech ty dotazy a vlastně jako není tam na to žádná pořádná odpověď. Není, no. Jo? Tam, když se podíváš jako do té historie, nebo co já si třeba pamatuju, tak tam je vždycky jako jaký ten protein. A vlastně nikdo tam nedokáže pořádně říct, jaký ten protein. A vždycky se doporučí něco, co je jako do značné míry kompromis. Jo. A pak je otázkou, přesně tady, jako jestli chceš tu 100% kvalitu, jestli třeba ten konopnej nebo úplně 100% jakoby přírodní protein, který je jakoby úplně čistý, a nebo jestli je prostě i třeba v rámci té dovolený, jestli je lepší jako jet nějaký protein, který není úplně 100%, ale je to lepší, než když si každý den budeš jako chodit na svíce jako s knedlíkama. Jo, takže tam pak je potřeba asi říct, že ten konopný protein nebo ty nejkvalitnější proteiny jsou dražší. Určitě. Nebo jsou jako řádově dražší než třeba některý, ale je to o tom vždycky najít tu cestu nebo najít prostě aby to dávalo smysl jak cenově, tak i tou kvalitou. Jo, třeba některý lidi vím, že nebo prostě si nemůžou si dovolit úplně třeba tu nejvyšší kvalitu, ale přesně je to furt o tom hledání té kvality. Ale jako nejsou všechny proteiny špatný a jako může to být nějaká jako vhodná alternativa třeba na tu dovolenou, když si uděláš nějaký, kdybys měl jako třeba to bez jídla, uděláš si nějaký mix proteinů třeba s olejem, nebo uděláš si takový jakože smoothie, ale v nějaký paleo verzi, tak si myslím, že to jako může být vhodná varianta, jak tě to jako zasytí, můžeš si to vzít do toho šiku třeba sebou. Takhle jakože není jako vyloženě protein, jako nikdy ne. Ty směsi, jsme říkali o té Maně, já jsem shodou okolností včera poslouchala rozhovor na Mladém podnikateli s zakladatelem značky Mana. Na to se přiznám, že nemám vyhraněný názor, protože vím, že oni do složek používají hodně obiloviny, používají řepkový olej, ať se teda snaží jako v kvalitě. Takže tam asi si na to názor udělejte sami. My dáme do popisku pod videem vlastně odkaz na ten rozhovor, abyste měli taky představu. Za mě je to jako zajímavý pohled jako někam jinam, ale musíte si to na to podívat sami. Jo. Co ty? Já jsem, když ty si řekla Manu, tak já mám zkušenost s Annapurem. Se směsí Annapur a já jsem, tomu se pak ještě teda dostaneme, ale byl na konferenci Food 21 nebo Food 21 a tam vlastně člověk, taky právě zakladatel, přímo mluvil o tom, jakým způsobem třeba tu směs vyvíjel a tam je přesně jakoby trošičku problém v tom, že mně se úplně nechce věřit tomu přístupu, protože i když on třeba přiznává, že není jako žádnej vystudovaný jako doktor nebo prostě v podstatě jakoby o té výživě toho moc neví a on to řekne jako úplně v pohodě, to řekl na rovinu jako před všema těma lidma, tak prostě řekl, že vlastně to skládal postupně, že to furt nějakým způsobem ladil, ale vlastně mě tam trošičku chybí ten vědecký jakoby základ, jo? A když ten člověk, třeba nějaký, kdo to konzumuje, se rozhodne jako tady tu směs přijímat v 50%, dejme tomu vlastně jeho kalorického příjmu nebo jeho prostě vůbec jídelníčku, tak mi přijde, jestli to není trošku už jakoby riskantní, protože přesně jak říkáš, jsou tam třeba některé složky, které jako nejsou úplně ideální a když je do sebe leješ vlastně jakoby každý den a opakovaně dlouhodobě, tak jestli je to pravý. Takže záleží pak ještě, jaký je poměr sacharidů, bílkovin a tuku v řevích stravě, to bude určitě jiný, než když ty se stravuješ low carbem, že jo? Přesně tak. Takže za mě ty směsi obecně jsou to jakoby dobrý nápady, ale chybí mi to zpracování, chybí mi tam něco v tom, aby to zpracování bylo jakoby ideální, nebo aby to složení bylo ideální, tak mi tam, nebo ne něco, chybí mi tam toho ještě spousta, ale nápad takovej, si myslím, že to je super, protože tam vlastně ty jsi schopnej to jídlo si připravit, jakoby v uvozovkách plnohodnotné jídlo si schopná připravit za prostě minutu. Jo, někam to nasypeš, zaleješ to, trošku si ještě zaposiluješ s tím shakerem v ruce a máš to hotový. Takže vlastně třeba tady mně se líbí tady to v tom, že vlastně ty vůbec nějakým způsobem se nemůžeš vymluvit na to, že jsi neměla čas připravovat jídlo, neměla si prostor nebo prostě takovéhle věci, takže v tom se mi to strašně líbí, ale jenom mi tam ještě schází něco v tom složení. Prostě. A pak tady máme další takovou část, kromě toho jídla jsou pomůcky, které vám můžou hodně usnadnit to cestování. Jsme vzali nějaké ukázky sebou, tak jestli Michale vytáhneš něco ze svý kouzelný tašky. Mám něco vytasit tady. První je totiž takový téma u jídla, co jsme neříkali, kafe. Jo, kafe, protože nás kafe oba dva baví, tak jsou různý pomůcky, které si můžete vzít třeba s sebou. Tady vejš trošku asi dám to vejš, takhle, abyste viděli. A tady to je pomůcka, která se jmenuje Aeropress, je to vlastně takovýhle jakoby
skládá se to ze 2 nebo respektive ze 3 částí, protože tady ten filtr nebo tady to sítko jakoby je takhle se dá ještě oddělit a vlastně sem nasypete kafe, dáte tam filtr, který mám, ale je to takový papírový filtr, který se vejde na kameru přímo do toho a vlastně jenom to protlačíte tady tím pístem a uděláte si fajn kafe a tady ta metoda je obecně jakoby ve světě hodně uznávaná, nejenom proto, že to kafe můžete udělat jako si dobrý, ale můžete si, takhle se to dá do sebe, ale můžete vlastně využít právě vlastností tady toho zařízení, který je hodně odolný, je to prostě strašně tvrdý plast, víceméně nezničitelný, když potom nebudeš úplně skákat a to kafe si uděláte rychle, uděláte si ho snadno a myslím, že Aeropress stojí kolem 7, třeba 800, takže někomu se to může zdát za kus plastu jakoby hodně, ale já si myslím právě naopak, že tohle je zařízení, který můžete mít jako 10 let klidně a jako úplně v pohodě. To je docela neznámý, lidi znají French press, drip, různý přípravy, tak mrkněte na ten Aeropress, dáme vám zase odkaz někam, abyste se mohli na to kouknout. A můžete si ho i klidně prohlídnout v jakýkoliv víceméně lepší kavárně, tam všude ho určitě budou mít. To je jedna věc. Jeden tip na cestování, když už kafe, tak stále pořádný, držet se. Když už kafe, tak tady máme ještě k tomu takovýhle mlejnek, který je od značky Hario a vlastně stojí, dejme tomu, taky třeba 900 nebo něco kolem. Ale už to roste, veď? Jenom 700 Aeropress, veď? Pak límeček. Jo, tak máš za třeba 1600 nebo do 2000 máš jako si myslím výbavu, která ti opravdu vydrží si myslím, že dlouho. Já mám doma stejný. Jednoduše odem kličku tady do toho zásobníku, dáte to kafe, zavřete a můžete si namlít. Se ukážu na kameru. Můžete si tady namlít úplně v pohodě. S tím, že zase už, oni tam jsou nějaký zbytky. Jo, jde to dobře. takže si můžeš něco namlít. A vlastně ono je přímo jakože tenhle cestovní, že jo, ten model, vy přímo si ho jako dáte do ruky, oni jsou i větší. No ale existují i menší, to je super, že jsi to zmínila, protože já bych na to zapomněl. Jsou i menší, který se vlastně vejdou přímo tady do toho Aeropressu. Super. Tak je to tam jakoby zastrčíš a jenom trošičku ti přečuhuje, což je super v tom, že ušetříš ještě nějaký místo navíc. Takže díky, že jsi to zmínila, protože já bych na to zapomněl. To jsem ani nevěděl. Určitě na to mrkněte. Nevím, který značky to dělají, nebo nepamatuju si ty typy, ale když tak to dohledáme, dáme to ještě do videa. Tak, co to máme dál? Praktickou ukázku? Ještě jsme furt u kafe. A tady to jsou, nebo abych mluvil správně, tak tady to jsou dva takovýhle kelímky, nejsou to jako úplně takový ty termohrnky, někdo si to koupí s tím, že vlastně mu to tam vydrží jako x hodin teplý to kafe, tak to úplně není, nejsou to jako termo, ale jsou to prostě takovýhle trošku stylový hrnky, který vlastně, když třeba i přijdete do kavárny, tak si můžete vzít kafe s sebou, nemusíte to pít z toho papírového kelímku a myslím si, že to je docela super. Dělají různé velikosti, v poslední době začali dělat i skleněný, nebo ne v poslední době, už nějakou dobu dělají i skleněný, který mají třeba i takhle korkovej hezky ten límeček, takže je to super, dělají spoustu velikostí, spoustu barevných variant a když jako přijdete někam do kavárny s takovým hrnečkem, tak se na vás ještě tak jako usmějou a budou mít radost z toho, že podporujete tady ten projekt, který je hrozně jako zajímavý a je to takový jako love brand napříč jako spoustu lidí, když se podíváte někam na Instagram, na hashtag KeepCup, tak tam vidíte milion jako různých jako pěkných fotek a myslím, že to slouží fakt skvěle. To máme asi z těch pomůcek, ještě kromě toho určitě je důležitá věc a poslední je na uschovávání nějaký krabičky, protože třeba, když opravdu budete na dovolený a budete si chtít dělat nějakou sváču, tak si myslím, že určitě není problém si při té snídaní vzít nějakou svačinku sebou. Takže určitě nějaká jako kombinace zeleniny, ořechů do krabičky, trošku tuku, klidně to tam jako dát, tak vám to určitě pomůže. Takže určitě vemte nějakou aspoň krabičku sebou, než to tam budete schánět na místě. Dělají i různý hezký krabičky, který mají třeba i rovnou ten držák na příbor a ten příbor většinou bývá i z takového tvrdého plastu zase, takže se s tím dá i něco trochu ukrojit, takže není to jenom o tom, že si koupíte tu nejlevnější krabičku, ale dělají hezky dobře, kvalitně uzavíratelný i s tím příborem a tak, takže těch možností je strašná spousta. To jsou asi teda pro dnešek tipy od nás na předprázdninový díl, abyste si ulehčili vaše cestování. Ještě taková jedna důležitá věc, kdykoliv se budete někde stravovat, Michal má pro vás dobrý tip ohledně pravidla 80-20. Jo.
je to úplně na každém, ale já si myslím, že pokud jste na dovolený, pokud nějakým způsobem se snažíte jako dlouhodobě to jídlo držet, tak třeba si zkuste stanovit, že fakt budete jíst na té dovolený třeba 80%, jakoby dobře, 20% si trošku zřešíte, ale pokud máte aspoň trošku tu možnost, tak si myslím, že i při těch 20% si můžete vlastně jakoby dostatečně vychutnat třeba nějaký lokální speciality a tak, a těch 80% se pokuste když tak udržet. Hlavně nejeste high carb a high fat, takže se cpat cukrem a tukem v jeden den to ne. Hodně tuku, hodně cukru zároveň je asi ta nejhorší varianta, takže nesnažit se za každou cenu jakoby držet se toho zuby nechty paleo, jakoby hodně tuku a právě pak ještě si dopřávat, není to úplně ideální kombinace. Takže to je od nás všechno, užijte si prázdniny a malý lákadlo na příště. Příště nás uvidíte v akci a ukážeme něco trošku ze cvičení tady v tom hezkém prostoru v Podvinný Mlýno. Jo, bude to zase něco, ukážeme si, abyste mohli i na těch cestách, třeba ještě než vyrazíte, tak abyste na těch cestách mohli nějakým způsobem pocvičit a tomu tělu něco dát. Tak se mějte hezky, ahoj!